Takže čaute lidi, já jsem Nerval Nervalovský a já vás vítám u našeho prvního vlogu a prvního videa. V tomto vlogu si řekneme, o čem bude náš channel. Náš channel bude o kamionech, ale žádný eurotraky, na to zapomeňte. Bude o pravých kamionech. Nejmenovaná osoba jménem Zdenda Bolid, nás bude brát do kamionu a my budeme mít tak příležitost natočit právě kamiony, fakt žádný eurotraky, na to rovnou, hned teď zapomeňte. Prostě eurotraky nebudou, budou pravý kamiony. Takže o tom bude náš channel a samozřejmě budeme točit i vlogy a random vlogy. Brýle, jestli jste si všimli, že mám, což určitě všimli, budu někdy mít, někdy ne, podle toho, jak budu zapomínat. A kdybyste měli nějaké otázky, tak mi je, prosím vás, vždycky pište k popisku videa, ke komentářům nejnovějšího videa, i když to nebude, dějte, jo, třeba bude z kamionu druhý video a vy budete mít otázku na první vlog, tak to napište pod nejčerstvější video, to znamená třeba z toho kamionu 2, jo? A já vám buď odpovím, nebo neodpovím. Když to bude stupidní, neodpovídám. Když to nebude stupidní, odpovídám milé rád. Jinak to bude asi pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a čau.